Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a dneska opět Ludvíka Feuerbacha a jeho podstaty náboženství. Neboli budu číst opět pasáž z knihy, která se snaží docela drsně a materialisticky vyvrátit základní dogmata všech náboženství a pokouší se postavit dogmata nového materialistického náboženství. A dnešní pasáž bude právě o tom, jak je vůbec možné, že stále ta náboženství jsou tak zastaralá? Možná si někdy říkáte, tyjo, jak je možný, že furt někdo v 21. století, kdy jsme vytvořili internet a všechno, vítáme na měsíc, že furt někdo chce žít třeba podle zákonu šarii, nebo podle Mojžíšových zákonů, nebo podle jakýchkoliv jiných píčovin, který prostě kdy někdo v minulosti vymyslel a řekl, že musí takhle fungovat navždy. Jak si může někdo myslet, že pravidla z minulosti, třeba tisíce let staré minulosti, můžou být aplikovatelná dnes? Pan Feuerbach na to říká. Náboženství posvěcuje své představy a obyčeje. Na nich dělá závislou spásu člověka. Vnucuje je člověku jako záležitost svědomí. Tak se dědí nezměněny a nedotčeny z pokolení na pokolení. Zatímco tedy v všech ostatních úsecích kráčí člověk kupředu, zůstává náboženství stát na starém místě. Slepý a hloupý jak poleno. Náboženské instituce, obyčeje a články víry zůstávají ještě posvátné, ačkoliv jsou v nejkřiklavějším rozporu s pokročilým rozumem a zušlechtěným citem člověka. Ačkoliv ani původní důvod a smysl těchto institucí a představ již třeba dávno vůbec není známý. A ti lidé ani neví, proč to dodržují. I my ještě žijeme v tomto zarážejícím rozporu mezi náboženstvím a rozumným vzděláním. I naše náboženská dogmata a obyčeje jsou v ohromném protikladu s naší nynější duchovní a materiální situací. Ale odstranit tento ohavný a od základu zhoubný rozpor, toť právě není náš úkol. Odstranit tento rozpor je nezbytná podmínka obrody lidstva. Jediná podmínka, abychom tak řekli, nového lidství a nové doby. Bez toho jsou všechny politické a sociální reformy jalové a k ničemu. Nová doba potřebuje nový názor a přesvědčení o prvních základech a důvodech lidského bytí. A chceme-li podržet slovo náboženství, tedy nová doba potřebuje nové náboženství. A já jsem naprosto přesvědčen, že satanismus je přesně toto nové náboženství. První, historicky první náboženství, které je materialistické, duchovně materialistické a čistě postaveno na tom, aby sloužilo člověku, bez toho, aby si k tomu člověk přivymýšlel nadpřirozené nesmysly. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že třeba trošku naťuklo váš zájem o satanismus a o to, proč má smysl, proč v té nové době je potřebné a proč je zapotřebí prostě zbořit všechny ty nesmysly starých náboženství, protože oni neodejdou. Ještě za tisíc let, když nic neuděláme, budou furt lidi prostě dodřívat nějaký kraviny z minulosti. I za 5 000 let. A naším cílem je právě ukázat na tento rozpor. Ukázat na to, že to je falešné. Ale to bohužel nestačí. To už se tak jako nějak udělalo, že jo? Každý si dneska může zjistit dostupné informace o tom, proč ta náboženství nejsou pravdivá. Problém je, že náboženství stále jako jediné odpovídá na některé pudy člověka. Jak to tady bylo řečeno, jsem to teďka založil, no to jsem teda dobrý, co? Potřebuje nový názor a přesvědčení o prvních základech a důvodech lidského bytí. Neboli nějakou soustavu názoru a pohledů, které vysvětlují, proč tady vlastně jsme. A takový ten klasický pohled, no všechno je náhoda, jako se kterým přišel ten tradiční ateistický svět, to jako nestačí. Tím se nic nenahradí a tím náboženství neodejde. My potřebujeme nové náboženství, novou soustavu, která vysvětlí soustavně prvotní příčiny člověka, proč tady jsme.
A k čemu tady je vlastně náboženství? A jak jsem řekl, satanismus je přesně ono. Tak tedy sláva satanovi a těším se zase příště.